Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dnešního videa. Konečně si spolu zase zahrajeme The Sims 4. Jo, nehrála jsem to už dlouho. Pardon. Ale ne, jdem to napravit a jdem si ho zahrát. Ježiš, kdy zase bydlím tady. Jo, jo. No. Co si tak matně pamatuju, tak v minulém díle nám vyrostl pupík. Já s Vendou už spolu chodíme. A chodíme stále do práce, že jo, co jsme jinýho dělali, že jo, válili se doma. Vlastně, to by nebylo špatný, ale kdo by nám vydělával? No, nevadí. Jdem pokračovat. Trošku hrubu mám nahlas, nevadí. No, dnes budeme pokračovat v kariéře. Chceme se posunout trošku zase dál, takže budeme pracovat. Samozřejmě s Vendou zkusíme jít někam jako nějaký randíčko, že jo? A s pupíkem se bude možná učit nové kousky, takže ho budeme asi učit, nebo jí budeme učit takhle. Ty se ptali, jestli to je holka nebo kluk, myslím, že je to holka. No, v minulém díle v komentářích nic moc nebylo. Teda, myslím, že fakt nic. Nějak jakože, co bychom měli dělat nebo takhle. Takže to napravte. Takže to napravte a napište mi, co byste mohli dělat dál. Jestli chcete už zásnuby, svatbu, děti. Ne, děti ještě ne, prosím. Ale něco takového, jo? Aby jsme jako měli prostě to. Jestli pupík máme čtěňátka, nebo si máme přijít dalšího pejska, kočičku. A tak, no. Už jsme konečně v beře. Jo, my se koukáme na to. Výkon dosáhnout, prohlížet zpravodajství. Jo, my jsme si vlastně pořídili dva počítače, protože jsme to nestíhali. Ne, tohle nechci. Teďka přemýšlím sakra, kde to je. Jo, na webu. Jo. A Vendely potřebuje zvýšit si úroveň dovednosti charisma. Kde se učí charisma? Teda třeba tady? Budu v to doufat. No. Tak jo, jo, někdo mi psal, že mi tam něco vadí. Koš, jo, koš jsme si vlastně už koupili, to mi někdo psal do druhého dílu, takže mi chybí koš, máme ho, pořídili jsme ve třetím díle. No ale něco jako bych chtěla ještě pořídit sem, je to takový chudý, ta naše domácnost samozřejmě, že jo. Ale absolutně nemám šajna. Zatím jako nemůžem si dovolovat, máme pouhých 5000, což není moc, za to si maximálně koupíte jednu postel, jo, takže jsme na tom bídně. No ale to se napraví. Pupík ten chrní, my hezky jdeme pracovat, necháme to hezky urychlený, ať se učí rychleji, ať nám to netrvá trochu semiseka. Teďka semiseka. Ne, už dobrý. Ne, není to dobrý. Dobrý? Jo, už? Nevím. Trochu kamerka bude asi opožděnější, protože teďka na ní koukám a je nějaká sekací. Už je to dobrý, už je to dobrý. Ne, no nevadí. No, a jsme se naučili charisma, tak super. A my chceme za chvilku chrnět, no tak smutný. Jo, to má asi ještě z toho truchlí nad kamarádem. Jasně, tomu vlastně umřel tamto ten kamarád, no nevadí. Stejně jsme ho neměli rádi. Co tohle tam? Smutná. Jo, my tady máme, využijeme ještě druhou. Koupelnu, záchod. A jdem se taky najíst. Tohle hezky vyhodíme. A v celku víza pozitivity. Sakra, co tam mám dělat? Víza pozitivity končí za 10 dnů a 16 hodin. Tato domácnost získává 0 ze 4 plakátů plných pozitivity. Chcete se výzvy zúčastnit, použijte simíkovský mobilní telefon, vyberte kategorii společenské a potom zvolíte Korean akce až při Bobby dorazí, promluvte si s ním o výzvě pozitivity, která právě probíhá. Zkusíme to. Zkusíme. Ale už druhý den, ne ve 1/4 na 1. Takže to pak zkusíme, vy se hezky napapejte. Co tenhle ten ocasník? Jo, já vím, že se ti už chce spát, já za to nemůžu. Co se děje třeba? Jdem si pokecat. Co to se dělal? No,
utěšit obejmutím. Yes. Pak jde chrnět. Nenda se bude starat o pupíka. Ještě vám teďka řeknu o menší drb. Jsem vám říkala, že jo, že chceme si tohle pejska pořídit. No a teďka Vašek, minulý týden, teďka jak byl? Kolik let je? 24. je. Tak furt mi posílal na Instagramu nějaký fotky, videa s tímhletím pejskem Corgim a úplně, ježiš, já se tak na něj těším. Ale pš, nevíte to. Nic se vám neřekla, jo? Pš. Jezusi, tak to je sladký, počkejte, tak to si vyfotím. To je kouselný. Že to je rozstavený. No. Tak jo, pokračujem dál. Ty už jdeš taky chrnět. Hezky spinkat. A zase to hezky urychlíme. No jo, pupík spinkl s námi. Prej ne. No, už jsem myslela, že to je strašně zajímavý pro ty malý psy, sice jo, jsou tam takový ty kolečka, jakoby na spinkání, takový jako ten pelíšek v vozovkách. Musí za hodinu do práce. Ale tohle je taky komický, že prostě malinký pejsek a obrovský prostor. Za hočku bude muset jít do práce, jo? Joha, v logice. To bychom si měli pořídit třeba. Šachy, ty jsou dobrý na to. Šachy, jak se učíme, šachy? Šachy vědomosti. Souboj inteligence, ty jsou hezký. Dřevěný? Ne, mně se líbí tyhle, ale dáme si černý. A dáme si je třeba sem. Jakou židli si tam dáme? Nechci židli. Pohodlí. Židličku si vezmem. Jakou taky úplně, že jo, nejlevnější. Nemůžem, nemám nerozdávání. A jít do práce, běž do práce. Mahuleno. Venda nám bude hezky pracovat z domova, že jo, jako teďka samozřejmě dělá z domova. Líná prdel. Zůstaneme doma. Říct vtip 5 lidem a ohlásit polhu myšou. Ježi sakra, kde to je? To musíme zjistit nečím, kde to je, protože absolutně nevím. Takže Vendulka nám vstane, nasnídá se, dá si snídaný míchaný vajíčka se slaninou. Sice Venda nejí vajíčka, při snídaní nekejí, jako jo, ale na snídaní ne. Ale tak, víme, čemu to dáme. Tady nic jiného na výběr není. Nevadí. No, rychle mahulenka nám to. A můžeme vzít rovnou i pejska, že jo? Den lásky, to je tak roztomilý. Asi vezmeme i pupíka hezky na procházku. Dát najíst mazlíčku, vydáme. A půjdeme péče i na procházku. Dlouhou procházku. Ale i tak mě furt čtve, že to není jako ve dvojce. Počkat, ale my chcem cestovat. Vyrazit na dovolenou, ne, my chcem cestovat s pupíčkem. Štve mě, že ve dvojce bylo takový to, že, nebo spíše takhle, nebylo to tam, ale my jsme si tam tak trochu přidali, protože jsme poučovali trošku cheaty, že můžete vidět přesně tohleto, co vidíte u těch lidí, jako že chtějí na záchod, že mají hlad, společenskou takový, spánek, tak jsme si tam dali i u těch zvířat, takže to bylo jako mnohem lepší a i s těma zvířatama jsme mohli manipulovat, což takhle to strašně sakra, kam jsme měli jít do Mystic, ale absolutně nevím, kde to je. Ha, tady to je. Teda, vypadalo to divně, to bude asi ono. Takže to bylo super, že prostě v té dvojici to bylo prostě, že jste mohli s nima manipulovat sami a prostě bylo to lepší. Doufám, že to přidají do toho, nebo vůbec jiné cheaty, třeba jako, že se vůbec o ně nemusíte starat, to jsme taky velmi často používali. No, tak super, jsme tady. S pupíkem. Jícem. A dáme ohlásit polohu.
ještě kde to je? Ohlásit polohu. Mám to. Dát pamlsek. Pochválit. Mazlíč. Jo, dáme si ho na Instagram zase. O, už máme 150 fanoušků. Už se vezvedáme. Dát přednášku o štěkání. Dát vykonat potřebu venku. A pak se budem dát přednášku o štěkání. A budem ho naučit po... Jezus, to nelásko. Máme to hezky vypocené. A budeme učit nějaký povel. Naučit povel. Knoze. Tak jo, ten základní. Musíme začít tím základním, jo. Nemůže mít už na ten vyšší level. Pupík získal 19 fanoušků na Simstagram, nebo jak se to říká, nebo co tam bylo vlastně napsaného. Uč ho, Václave. No, co máme tady? Jo, tady se může pokonat svatba, tady máme nějakou fontánku hezkou, jasně, můžeme tady i být venku, jak tak vidím. Jo, tady může hrabat, Není tady něco? Jo, žáby, jo. Tady lidi, z tohohle se hledají žáby, pak ji máte, když ji najdete a vystavíte, tak ji máte v akvárku. Jo, je strašně moc druhů a pak tam máte takový, jako se znám, že tam můžete buď rostliny sbírat, kameny nebo jakoby krystaly v uvozovkách, no jako krystaly, žáby, ryby a ještě určitě něco, už nevím co. Ale to by se mohli taky. Ale nemusíme hned s nima, můžeme i klidně tak třeba se jima dětmama, jestli bude mít děti. Už ho to naučil? Užívat si lásky. Kam jako lezeš? Hrozný. Jo, pak musíme co? Říct vtip pět různým. Cože chce dělat pes? Jo, dobrý. Máme tady nějaký lidi? Nevidím, co vy. A nebo jsem slepa. Nejsem žena. Ha, člověk. Baku Cheng. Yang Cheng. Legračně se představit. Držet. Moc tím jde. Jezus. No tak to si taky vyfutíme, že jo? Já jsem možná uchyl trošku na to focení, ale to nevadí. Aspoň si pak třeba, nevím, prostě se vyfotíme. Jo, chceme říct vtip, takže veselé říct prostý vtip. To ani nevím, jestli vedno umí říkat vtipy. Budu se muset zeptat. Ha, další člověk. Kam jdeš? Nějaká kočanda. Vidíte tu, tu pusinu? Je, tak jo. Lekračně představit. Jsme si to mohli zpomalit, že? Veselé. Lekračně, jo, my jsme se ještě ne to. Veselé, vyprávě vtip o mimozemšťanech. Jo, to jsem vám taky neřekla. Můžeme tam mít i mimozemštěna, ale to bych spíš udělala, až to dáme starat se o sebe, už je doma, naše marketka. Až bychom třeba měli jinýho, jakoby, nebo až budeme mít třeba nějaký potomky a oni budou dospělí, nebo jakoby jinou generaci, když to tak v uvozovkách řeknu, tak bychom si mohli být vědec a prozkoumat mimozemský svět. My jsme mohli, ale až v dalších dílech. Už máme dva, takže potřebujeme ještě tři. Co tady nějaký lidi sakra? Vždyť je půl čtvrtý. Hele, tady máme člověka. Veselé, legračně se představit. Šoup, zdrhej. Hele, tady mám, no přesně ideál, tři lidi. No jo, Vinda nám už hezky běží. Veselé vyprávět vtip o kachnách. Už jsme řekli vtip? Řekneme barmanové vtip. Už se... Jo, už máme, super, už máme tři, ještě dva.
Veselé. Říct vtip. Sprostý vtip, je to chlap, že jo? Co má pejšku, mumíku? Dát pamusek. Dát vykonat potřebu venku. Pochva. Jo, vykartáčovat chtěl. Další člověk. Aha, to je dítě. A tady jsou děti, no nevadí, tak se seznámíme s dítětem. Ne, nejsem žádný pedofil, jo. Doufám. Holčičko, pojď sem. Já ti řeknu takový krásný vtip. Happy. Aha, tak super. Můžem se vrátit domů. Se s toho nechci bavit. To bylo jenom účelový. Vykonej hezky potřebu venku. O, šikulka. Pochválit. A jdeme domů za mnou. Sice jsme mohli ještě oznámit jednou polohu, ale příště. Aspoň děláme práci, že jo? Jsme doma, market. Jo, už nám hraje šachy. No, šikulka, že se učí. Už má i jednu úroveň. Napjatý. Pocit nejistoty. Jezusi, to je tak hezký. Nabídnout růži, svůdně šeptat. Vášnivý polibek. No jo, no, vendu už to. Chápete mě, že jo? Ne, tohle fakt neudělám, to by mi spadla ruka. To by bylo spíš sakra a pustila bych ho. A vím, jak tam, co máš? Energie, únava. To je tak sladký. Teďka. Nic jste neviděli, jo? Nic jste neviděli, nebudeme na ně koukat, to je intimní. To vám hezky neukážu, to se nedělá. Ne, ukážu. Vlastně nic neudělám. Jo, takhle přesně vypadám, když jdu spát. Teda, jako spát, jako, chápete. Jako tam nic není, vidět, tady jenom děláte hop hop a je to... Teďka si říkají vtipy, vám řeknu, no. A já bych měla jít možná ještě na záchod. No, tak spím. Kam jdeš ty, Vendelina? Hrát si s pupíkem, nebo spinkat, chudinku. Nejít sem, ale jít chrápat. Ne, prostě ho zbudí, prostě. Teda, pardon, jí zbudí. Hrozný. No. No máš štěstí, že mě to neprobudilo, že zaštěkala. Máme hezky takhle. O, záchod, záchod. Běž na záchod. Máš štěkulka. A ještě běž spát. Svatek, jo. No, vůbec ty svátky nedělám, to je hrozný. Musíme se starat víc o pupíčka. Chrňte, vstávejte. Vendelím budem vařit. Toast vajíčkem. Toasty bych si dala. Ve škole nám dělali strašně super toasty. Fakt monstrošně dobrý. Mazlíček, naši mši. Zuzu, no to je láska. Ježíš, až budu mít celé, já ho budu všude taky dávat.
Že teoreticky já teď kraju sama sebe. Jo, napadlo mě to až tady, takže ticho. Venderina, hezky dělá. Jídlo. Jo, pan Grácová se s tím bude učit. Market den lásky. To je tak kouzelné. Pochva, co pak? Rozmazlovat na gauči. Kartáčovat. Chvilku práce počká, pak půjdu do práce. Václav, kam jsi šel? Jo, k počítači, jo, a jídlo tady necháš, aby mi začalo hořet, no to určitě. Ne, tak ne, já myslel, že to je na plotě. Zůstanem doma, aspoň se můžu o někoho starat. No, Venda se nám hezky napapá, vyčůrám. Co budeme dělat dnes tedy? Zvýšit úroveň charisma a provést neplchu 5 různým smíkům. Jasně. Tak než zvýšíme možná tu? No, ne, nezvýšíme. Půjdeme zase asi někam ven. Sakra, on to prolez, to jsem ani nevěděla, že umí. No. Jít na procházku, krátkou procházku. Doufám, že to bude mít krásku. Hacknout, přidat výš. Hacknout. Že nic? O, škoda. Sakra, kde jsme? O, tady máme lidi. Pojď sem. Jít sem. Nebo takhle. Ne? Pauznu to. Prej mi už jde pryč. Sakra. Hej, lidi. Jít sem. Vypadá, že u vás dnes není mých služeb zapotřeba. Jo, to byla uklízečka. Kde jsme? Jo, až tady. Pohni tím svým zadkem. No vidíš, jak to je. Aha. Přátelsky se představit. Kam mi zmizel pes? Sakra, nevím. A dám, joha, ježíš, seznam se už sakra. Pes má být někde tady. Aha, on je tady. Hej, já se chci taky s váma bavit. Hej. Holub. No, konečně. Lunis, Neplecha. Napa. Yenavi. Hodge, sick of foos. Šířit pomluvy třeba. Tady dáme had o kariéře. Pozvat na existující tu. Jeden? Čo? Dva. A jako kam jdeš? Nikam nejdeš, sem jdeš. Já se chci taky bavit, oni se se mnou nechtějí bavit. Susu. Vrátit se domů? Žádný takový, zůstaneš tady, sakra. Pš. Aha, on už je domů. Jo, ne, dobrý, máš štěstí.
Ještě 3 smíci. Třeba... 3! Potřebuju na záchod, ale to ještě dělám. Tak běž domů. Jak může? Už je na záchodě. Sákra, potřebuji ještě jedno nep... Třeba tohodle. Přátelské se představit. Susu! Neplecha? Riffs. Hey. Hey. Ashkum. No dobrý. Jsem myslela, že to nevezme. Jo, co my děláme, jo? Pak charisma jsme říkali, že? Proč si vyčovat řečnění? Makinka se nám za chvilku vrátí. Bude taky na záchod. Tak nemusí. Tak bude dělat jídlo. Podátkově makarony se sýrem. Makarony se sýrem. Sice tohle nejím, ale tak nevadí. Co pak zase tenhle ten? Ježíš, ono si to... Co se děje? Dáme hladit. Co pak obejmout? Přátelsky. Dát pusu. A pak jdem jíst. Padá smutně, dejte jí nějakou dobrou nebo dobrotu nebo obejmutí. Nebav se s ní, běž do toho psa. Vůbec se nestá... To je hrozný normálně. Dát pomysek. Hladit. A teprve až teď si vezmeš jídlo. Co jsem dělala já v práci? Už jsi mě povýšili, nepovýšili. Jo, potřebuju tu logiku hrát třeba. Prohlížet zpravodajství, no tak to teda taky uděláme, no. Pak prohlížet zpravodajství. No. No. Co jsem to chtěla? Teďka nevím, co jsem chtěla, lidi. Sakra, co jsem to chtěla. Já nemám šajno, co jsem chtěla, to je špatný, co? No tady. Zestárneme za 17 dní, my jsme ještě mladý kočandy. A už za chvilku budeme mít tu, tak super, aspoň mě možná povýšejí. Napjatý. Dosáhnout třetí úrovně dovednosti nebo komedie, nebo neplecha. To asi moc neuděláme. Tohle můžem škrtnout. Jo, počkat, já chci ještě ten den lásky, co tam je? Vůbec nevím. Vůbec nevím. Škrtnout, škrtni tohle. Aspoň jeden svátek bychom mohli vydělat. Zpívat o svátku den lásky. Tyjo, celkem to není bylo špatný, jako. Slyšeli jste to? Malý vítězk, no to moc rád nebude. Zpěv. Nebylo to špatný, musím říct, jako. Jo, tohle přesně u nás. Tak u nás. Jdem na záchod a jdem chrnět. Co pupík? Kde máme pupíka? Jo, tamhle chrní. Jsme v pohodě, tak super. Pupíku, lehnout a chrápat. No, vidí, no jo, to je láska.
Jo, jsem trochu jetá na to psa, já to nemůžu. Jo, tohle... 10 dní, to ještě je. Co pak, tož je smutnej. Hrozný svat, vždy to nebylo tak špatný. Udržet obětí. Stát se společníky. To je tak roztomí. Dát pusu. Nyníky. A jdem zase chrápat, ale vlastně nemusíme. Tak se jdem vykoupat. Ježiš, já už natáčím nějak dlouho. No, tady to asi ukončíme. Uhráli jsme sice, jo, já vím, jenom jeden den nebo dva. Ale budu se snažit do příště něco uhrát, aby jsme to neměli tak zdlouhavý. A pište do komentářů, co mám prostě dělat. Ne, fakt zkusím trochu uhrát, aby jsme se trochu někam posunuli, takže i s kariérou a takhle. S věkem samozřejmě taky, že jo. No a můžete hodit like, jestli se vám to líbí. A jestli chcete další díly. Protože zatím se mi to líbí, pardon. A můžete zanechat like, teda ten komentář po vás chci a uvidíme se u příštího dílu, takže ahoj!